No, my se zaparkovali. Na Šavdu je skoro vidět, ne? Tak běž. Utrik hlavu. To čivapčiči, ne? Jo. Takže slovinský. Ta skala. Černé jezero, kde jsme šli. Tady.
ty dvě je zadat. 1681 mm-hmm. Tady jsme byli, na začátku. Jo. A cíl máme tady 1378. Metr na vrchol. Ty jo. Kde je tady ta trasa? Tam dole? Jo. Nevidím značku. Jo, tam asi. Máš vrchol tady. Jak to jde, Ondro? Tady. Dědičky. Počkat.